Tak a už mi tady máte zase. Mně se jen tak nezbavíte. Ani po Halloweenu. Zdraví vás youtuberka Inadep, kterou jen tak něco nezastaví. Možná tady budu mluvit trošku jako vrah. Nebo víte co, jak bychom to asi tak nazvali. Možná jste si mysleli, že tady bude jenom Uncharted, tak se asi divíte, co to, že tu máme zase další video. Řekla jsem si, že bychom se mohli dát nějakou tu hororovku a Silent Hill mi přišla jako dobrá volba, protože to byla taková konkurence Resident Evilu. Sice už je to trošku starší díl. Ježíš Maria, co to? Máme tady dvě šipky. No je to jen ukázka, takže jdeme na to. Uvidíme, co z toho vyleze. Aspoň je tady pro mě takový překvapení, že nevíme, co bude. Ježišmarja, jas. No. Doufám, že se v tom vyznám. Nehrála jsem to totiž vůbec. To je premiéra. Teprve při tom natáčení. Where's my squad? Are they here? Maria, někam jedeme. Hrozně mi to připomíná Sakrateru, ale úplně příšerně. Až na to, že tady nás veze nějaký zombie pravděpodobně. A my jsme nejspíš nějakým blázinci. Pravděpodobně je brzo po nás. Co se to děje? To mi povídej. Jo, miluji ještě tu starou grafiku, co tady je. Taková ta 2000-ková. Co je to za město? Kam mě to berete? Ne! Tak kde to jsem, chlape? Asi za chvíli na onom světě. Za chvíli tě čeká smrt. Kam jdeš? Don't leave me here. Nenechávi mě tu. Tak buď teďko budeme muset utéct, nebo se něco stane. A doprde. Tak to je texaský masakr, ne? Zdá se mi, že tam vidím nějakou tu. Aha! Nic dobrý, to je pořád to video. No. Dobře, ale co teď? Aha. Já vím, že nemám zbraň. To mi neříkáte nic novýho. Krve jak zvolá. Doufám, že tady na mě něco nevyskočí. Já říkám, jestli nejste zrovna někdo, kdo by rád někde les. Ale spíš si tak radši zalezete k YouTube. Tak je teďko právě vaše chvíle. Protože tady máme jakousi hororovou záležitost. A možná je možný, že zajíčím i já. Josh. Ještě dítě? To asi těžko otevřu, když mám kód. To je logika. Jasně. Klíče nemám. Ještě to je vlastně, ono to stojí na tom, že je to unikovka. Vlastně.
Ztrácím se v tom už hned teď. Na tu prekérní situaci. Žádnou nápovědu ve hře, která by se vám hodila. Úplně ani nevíte jak. Ale asi budeme muset hledat. Připadám si hrozně divně, jak tu používám tento hlas. Jak úvod do hororu. Takový to dům na kopci. Bylo jednoduché se dostat dovnitř, ale ven se nikdo nedostal. Všichni tam byli totiž zavražděni démonem smrti. Pardon, teď si tady můžu úplně krásně dovolit ďábelský smích, ani nevíte jak. Co si budem, pravděpodobně situace se zdá být dosti komplikovaná už ze začátku hry a pravděpodobně to, co nevidět, utneme. Tak se snažím aspoň nějak zajímavě komentovat. Nezdá se, že by tohle mělo nějaké východisko. To já vím, to je moc. No to se mi snad jenom zdá. Vážně jsem takovej idiot, co mu nedošlo, že má otevřít dveře. Samý chodby, samý dveře. Kam to vede pro všechno na světě? Já vím, zamčeno. Nevím jak vy. Ale mám jakési zlé tušení, že tady buď na mě nějaká mrtvola vyskočí. Ježišmarja, řvoucí děti za zmy. Blázince, slyším. Je to horší, než když řve dítě v sakrateře, nebo snad v nákupáku z kočáru. Jsem to šíleně, až mi z toho běhá mráz po zádech. Je zamčeno, zvoucí dítě mi nahání hrůzu. Co nevidím, mě asi z toho klemne Pepka. Koukám, že jsme dál. Jste. Tvář dítě to zesiluje. Ty zapláčem dítěte a najdeš. Ježišmarja. Nechci vidět zombické dítě mrtvé, ležící v kolébce. Doufám, že se tohle nestane. Nezdá se, že dítě nikde. Co má být tohle? Zdá se, že vidím rentgen. Evidentně. Si tohle můžu vzít, ale nevím čím. Hele. Zdá se, že jsem rentgen právě našla. Teda sebrala. Hůze má se podezřel zpomalila. Co má znamenat ti tohle? Snad radši ani vědět nechci. Předem upozorňuje, jak mé se chůze zpomalí. Znamená to, že na mě co nevidět něco vyskočí. Kde je to nebohé dítě? Je vůbec snad živé? A druhá je. Mrtvola právě. Ze stropu spadla. Teď mě nejspíš chňapne. Chůze stále podezřele pomalá. Celkově
se mi tohle místo už od samého začátku nelíbí. Teď jenom vědět. Hele, koukám, že část kódu zde máme. Jak jen inventář otevřít? Koukám, že kód už máme. Osvobodit chlapce spěcháme. Chůze stále podezřeje pomalá. Nevím, co čekat mám. Nýbrž je to moje premiéra. Zdá se, že se dveře za námi zamřely. Začínám být opět zmatená polhou. Kde to vlastně jsem? A kudy, že to tam mám vlastně dojít? Ha, koukám, dveře byly zcela bezdisciplinulé. Na koho jsem jaksi z toho mluvení zapomněla? Máme ho naštěstí hned. Zde. 6, 2, 4, 8, 7, 2. Jde se na to. Že se právě odemčeli, teda odemkli, jak nám oznámení řeklo. Ten chuj zase někam zmizel. Tohle nebude jen tak. A jak jinak? Záhně opět zamčenu. Samé dveře. Ten malý hajzdík stále mizí nám. Kam nás zavéc hodlá? Snad ani vědět raději nechci. Všude samý pisoár. Doufám, že se nestrácím ve slovníkách. Co je tohle? Zaďábelský znak snad? Aha, ukládací pozice. Která se ani tak nezdála být. Zdá se, že pokračujeme. Lépe, než jsem tušila. Budu hrát, dokud budu vědět. Začíná se mi pomalu tvořit knedlík v krku. Řekla bych, že Silent Hill přece jenom v sobě bude něco mít. Že by hajzlík mi snad lékárničku dát i měl. To bych se divila dosti. Pražíte te ustanul. Ale stejně, klid jen tak být nemůže. Opravdu, zámek je opět zamčený. A přitom jsme šli, kam jsme měli jít. To je přesně tak. Když hrajete nějakou hru poprvé a hned v ten moment to natáčíte. Jinak bych ztratila dojem napětí. Co je tohle za mrtvolu? Zdá se, že tady bude zbytek těla.
ztrácím. Nejen ve slovech. A také ve dveřích. Kudy kam? Dveře zamčené. Ani zvíc. Zdá se, že tady budeme bloudit díl. Dokáže tahle děsivá noc neskončí. Může se vám zdát, a to se vám také nezdá, že to mluvím divným stylem, ale to je tím Halloween. Tak tady na mě nemusíte koukat jak na magora. Tohle je jenom plán. Jak to zpestřit? Koukám, že jsme nalezli bojový nůž. Tohle není dobré znamení. Co pan na nás vyskočí? Co se děje? Místo snad stárne, nebo je tomu snad pravý opak. Ježišmarja, zmutovaná ženština s nožem se k nám přiblížila. Nejspíš jsi nějaká zdravotní sestra. Odeď bych mrtvá nebyla.